Ok guys, vítejte u dnešního Rejka a dneska je to druhý díl z Geogastru. Zase jsem tady s Hajem, ahoj. Čauko, zdravím. Minule jsme teda dávali Česko, k němu jsme dávali Slovensko, pokud se to nevidí a můžete kouknout, máte to v kartě. A dneska teda jak ke mně, tak i k němu potom budeme hádat celý svět, takže to bude velice zajímavé, celkem se na to těším, jsem na to zvědavý. Opět to teda budeme točit i k němu, takže až to dotočíme, tak v outru budete mít to jeho video a myslím si, že můžeme jít na to. Od posledního videa byla to remíza podstatě. Já jsem vyhrál raz a Neptunix vyhrál těž raz. Ano. Nepomeneme vám, že čo vyhráli jsme, ale... ale... Ježiš, ale to teďka nám to hodilo místo, že to fakt jako může být Česko a Slovensko úplně v pohodě. Já jsem jako důvěřil, že nám z toho hodí někam, tyjo, já nevím, do Paříže nebo něco takového a tohle ta, jako... Ale musím povedat, že toto nevyzerají jako klasické československé ulice, alebo také... Jen ten začátek trošku, ale jakoby ne, no. Je, aj ty budovy tak vyzerají už, že... Tady je základ poznat CCA jazyk, jestli to je aspoň no, evropština nějaká. Celkou jsou zvědavý, jakože mám tu pár nadpisů. Jako já mám trošku tip na kontinent, ale to je tak všechno, jakoby co zatím mám. Yes, ty bojíš. Ok, já jdem dělej, jakože nebudem typovat na slepo, zkusím to ještě dělej, preskoumat. No samozřejmě, to byla škoda jako takhle úplně zbytečně, že jo. Ty vole, oni to mají jak weird ty benzínky, prostě hned při cestě. To tam nemůžu. Prostě ty jdeš, no. Zajímavé to je. Můžu to mít nějaké texty prostě někde. Jo, oni tu jazdí po levej straně. Aha, takže to je tě další napoveda. Aha. Aha. Toho by si ani nevšim, kdybys to neřekl. Takže jako buď to může být tady. A nebo já nevím, jestli někde tady se taky tak jezdí. Asi jako jo. Ale, fůj, tak toto bude tým naslepo. No to jo. Jo, to snad... Ako, asi to někde šupe, možno přibližně, lebo asi nejbližší nebude. Asi to nebude. Hovno, kámo. Si našel, neříkej mi, neříkej mi, kámo, tam třeba pane. Ale kámo. Jocke? Teďka já jsem našel něco. Jako jestli, já ti můžu říct, co jsem našel, ale ne jako úplně přesně. Já jsem prostě na nějakým baráku našel vlajku. Jako jestli má jako nějaký random prostě na svým baráku vlajku země, ve který nebydlí, tak je to jako fakt debil, ale jako myslím si, že pokud jako ta vlajka fakt znamená tu zemi, tak jakoby mám stát určitě. Okay. Já jsem tu našel poměrně asi velké vesto, ale vůbec netuším, kde to je. Takže šupnem to. A tak víš co, já už to ukončím. Ok, já to šupnem tu. Ty vole, my jsme obaja. Já jsem blížší, ale. Kámo, proč by měl prostě nějaký random Francouz na svým baráku vlajku Filipín? Co to je? Let's go. Ježiš, kde to, co to je? Jako, kam tady jako doslova můžeme říct, že jsme out of nowhere. Že tady nic není. My jsme tady uprostřed nějaký, já nevím, co to je, letiště. To by jsme na letisku, to jakože si je jousli, to čo je na blbost. To je, to se ani nedá chodit. A to je něco hroznýho. A to nějaké opustěné letisko asi ještě, alebo... Jo, možná alebo jo, to je true. Tak to je super place, to nevím, kdo tu išel nafotit, jakože. No to Ježíš, ale tady se mi tak nechce chodit, tady se strašně špatně chodí. Tu se nedá hýbaj, tu se nedá... Ne asi. Jako, máme podle toho určit zemi, jo? No máš tu pár nadpisů. Aha, no. Ale mám něco. Akože nevím, kde to je vůbec, ale okej. No a tam se hlavně některýma směry snad ani nejde chodit, to je hrozný. Já to někde ukončím, akože jako... mám přibližně, zkusím to chvíli pohledat, ale... Tam se nedostaneme asi jako no. Yes, to musíš asi hledat v tomto iba. Prostě. Jakoby, myslím si, že nebudu spoilovat, když ti řeknu, že tady jsou texty v angličtině, ale jako anglicky mluví kde kdo a plus je to letiště, tak jako nedivím se, že tady jsou anglický názvy, to nám jako neřekne vůbec nic. Mm-hmm. Tak on nemusí nutně znamenat, že to je nějaká Anglie nebo Amerika, že tady jsou anglický názvy. Tyvo. Okej, no. Já kebyže vím ten názov, kebyže vím trochu lepšie všetko, tam možno by som to typo dobré. To je blbost, no. Tak je to? Prostě to kliknu do této země. Kde by takáto hladina by mohla být? Kamo, tohle nám to dá prostě v Geogastru, víš co? Jako, sorry, ale co to je? No a to, já to šupím tu, uvidíme. OK. 738 kilometrů. OK. Já jsem tam viděl jenom nějaký text Olympia, tak jsem to zkusil dát do Řecka, ale jako jinak. Jo, to jsem těžší viděl, tu Olympiu. Počkej, kdeže to byla? Byla to nějaká Británie, nebo co? Já jsem zapomněl, kde to bylo, já jsem viděl jenom
smutný, že to dalo do Dánska, ale... Bylo to Londýn. No to jo, tak anglický názve, no to jo. Tady je nějaké větší město. No tak, ok, já vidím tu podla stromu, vidím, že kde to je, a plot. Vidíš? To je presne, mal by sa spoznať už. Vamos. K niečemu mi to bylo na té základce, ty vole. No a tak to může být až jakýkoliv z těchto zemí. Já to šoupnu tu, zatím. A fakt dost velké mesto, keď jsem vyšel z té uličky. Mhm. OK, tak toto může být nějaké větší mesto, ale... Já vím jazyk, okay. Ale jakoby nevím nic jako víc. Tak, jazdí sa tu zjavne po pravej. Mm-hmm. Okej, okay, mám jazyk tiež. Teraz už len tipnúť, ktoré z tých všetkých... No práve, no. To môže byť. Keď to sme zabral úplne špatnou cestu, musím sa vracať. To je dosť veľa na výber. Počkaj, tu je tabuľka jedna väčšia. To možno by mi niečo mohlo povedať. Aha, tak zrovna ruštinu, alebo čo to je, neviem. Ja som sa ji učil na základce, abych to ako nieco dokázal prečíst, ale akoby, když tam prečtu nejaký název vesnice, tak je mi to k ničemu, že jo? Asi tak. Ako... Ale tak tady... Kde to môže byť? To šupne niekde tu dole. Kúsime, síce ono to vyzerá ako väčšie mesto. To vyzerá ako väčšie mesto. Uvidíme, dáme to takto do pol cesty to niekde, uvidíme. To zase není vůbec nic. No máš 8 sekund. Já to mám jako klikle, jo, ale ještě koukám, jestli no. Tady něco náhodou nenajít, no dobrá. OK, tak ježiš, to bylo dost zase si blíž prostě. Yes, vole. 400 to tě ubral zas. Let's go. Aha. More, yeah. More, let's go. ty vole. Dobre, som si myslel, že to tu poznám, ale nepoznám. Jako moře, dobře, není to Česko ani Slovensko, to víme. No, není to ani, v podstate to nemôže byť. Je, ale tady si z toho taky dostává úplně nějak debilně, nemůžu, jo dobrý. To vyzerá dost typické. Ale to jako někde jsem se ten jazyk naučil a co víte, tak by to mohlo být. Podle prostředí já tak pozerám, ale Jako, aby mi to sedělo na to prostředí, tady ta země. Okay. Ale... Sú tu nějaké vlajky, nevím, či jim důvěrovat, alebo hned o... Jo, vidím, akorát jsem tady také. Ale teo, vzhledem k tomu, že je tu moře, jako já nevím, pozor, nevím, že bych to dal tady. Ako může by to být, počkej, já to dám. Já bych se teďka vrátil, ale mně se to nechce. Já zkusím jít dál, ale seděl by jazyk. Zkusím jít dál, ale uvidíme. No way, počkej. Viděl jsem, jo dobrý, já jsem myslel, že to byla vlajka portugalská, aha, dobrý, ještě že ne, protože už bych byl fakt zmatený jako z těch vlajek. Aha, já jsem došel ku nějakému koncu. Jo, tak to je 100% tahle země. No, asi to bude, no. Země to, víš co, dobré, já to gasnu už. Okej, zkusím to. Ty vole, kde jsi sebral ty vlajky? Ty jsi tam neviděl ty švýcarský, nebo? Nevyjadrujem sa. Ja som tam videl tyto, tak som to dal k nejakému jezeru. Ja som si řekl, to nemuselo být moře teoretické. Nebo ja neviem, jestli to bolo jezero, nebo co to bylo, ale... Říkal som, že to nemuselo. Počkaj, jak blízko si bol? Ty si bol dosť blízko, ne? 12 km? Hodne blízko. Nedíval som sa kolik, ale ako bolo to hodne blízko. Aha. Nemôžeš sa hýbať zase rýchle, mňa to proste občas, out of nowhere proste strašne spomalí. Ty vole, tu majú už proste značku, že 20 musia ísť. Ty vole. Jo, tak to musíme asi taky, to tak vypadá, jo. Jako to je hrozný. Ježiš, ale to je zase nějaké Brno tohle. Okej, tak toto vyzerá jako také chudobnější něco. No to jo. A tak moc na výběr. No moc na výběr podle mě právě je, jakoby. To může být úplně kdekoliv. Ty ale, to je healovací kolo actually, takže ano. To záleží teraz, že kto sa nahýluje viac, no. Jako rád bych sa nahýloval, že jo? No, ja to asi niekde dám. Co? Budem to... Tak to máš ale úplne typ out of nowhere, ne? Ako to je fakt ako vyloženie typ do ničeho. Asi jo, no, ako... Tak proč bys to dělal, ako? Ale tak tu, aj kebyže ideme 10 km ešte, tak nič nenájdeme, že jo? Ježiš, no. Tak počkej, já se někam dostávám pomalu. Jazyk třeba? Z toho to jsem vůbec nepoznal, jako co to je za jazyk, jako ne. To prostě nic ne je, to absolutně nic. Jsou občas nějaké baráky, počkej, tady texty. No na to. Počkej, aha, Jakým jazykem se mluví z této země? Dobrá se ta jej. To, mě se asi snívá, počkej. Toto keď je real, tak, já se posadám. Mě se asi snívá, počkej. Zkusím to někde dať. Jasíš mě to, jo. Ale tak
Ja to asi to skúsim, ten... aj keď pochybujem, že to bude ono, ale skúsim to tu niekde dať. Som to trafil úplne random zatím, ako... Ja ti potom poviem dôvod, prečo som to tam dal. Tak ale... ja, to zdraví. Asi to nebude ono, ale... Není. Podľa prostredia by to nemalo byť ono, ale... Tak no. Tak nič. Tam bola značka, že Vodafone, že to je Česko, tým pádom. Tak to bylo jenom healovací, vyhealoval se z víc teda. Jest, to bylo to trošku život. Okay. Ach jaj, ako tak fakt vem, to bola Vodafone značka. Já vím možná kontinentu že... přímně, jenom prostě na první pohled. Jo, podle prostředia, a tak to může být. Ano, jako může to být to druhá, jo. Můžeš se hýbat? Okej, okay. Teraz krát 1,5 damage, takže to môže byť smrteľné kolo, ak to trafí až moc dobre. Mňa sa, no a mňa to triggeruje celá jak, nikde, ako. Ja to triggeruje, jak vidím svoje auto. Jo, to je nejaký text. To mi vôbec nic neřeklo, to jo, třeba. Určite tam vypadá, že je nejaká cedula, môžeš sa pohnúť. To je. Ešte teda vypadá, že sa niekam dostávam. Keby, že to je tu niekde proste. Ja to mám zakliknuté niekde, uvidíme, či keď poviem ďalej, čo uvidíme. A to tam asi aj označím niekde tu. OK, tu je ďalšia cedula, počkaj. Mne sa tie cedula ako neříkají vôbec nic zatím. Ako, môže to teoreticky byť. No pohľad sa. Tybo, ty typek, že ktorý čural. Počkej, ale když se tady kouknu, tak na ty lidi, tak to bude spíš tohle. No ale... já to typujem už. A tohle je úplně blbá. Ale celkom pekné prostředě tam je, také. Počkej, není to tohle. Také z filmu to prostředě, jaké by ty vole. Zkusím ještě se kouknout, ale to je jediná vlajka, která mi trošku připomínala to, co jsem našel. To už nic nenajdu, no, díka. Zkusím. Ty vole, hovno, ty posem za mě. Já jsem tam viděl vlajku totiž, víš, ty za mě, ale ono to tak bylo, aha. Tak na těch cedul, jakoby. To fakt ani nevypadalo, že to je jako myšleno jako vlajka. Že to tam prostě aha, bylo nakreslené ale... na nějakém... Ale oba já se typli Afriku. Já jsem pověděl, že to je Jižní Amerika, právě, že to bude nějaká Brazílie nebo něco. No podle já jsem v velmi kritickém stave. No to jo. Zajímavé, again, jako vyzerá to na dost velké město. Ty vole, ale to sú samé továrne, alebo čo to je? Keď to máme niečo? Ako super, že mi to názvy len. Ja vôbec netuším, čo to za názvy. To ja. No, ja to skúsim. Aby si nemal čas prehľadávať, alebo ma zabiješ isto, keď no to nevíš, čo prehľadáva. Ja sa nemám typ ale vôbec, teď ja to reálne typnu doprostred sveta proste. Takže jako nevím vůbec, jako kde by to mohlo být, jako vůbec nic nevím. Ale. Budem doufat, že. To jsem to našel. Ne, nic je našel, budem doufat, že si něco našel. Kde to je, vole. Hele. Doufám, že nedostane damage. Ty vole, ty jsi jak blízko? Jsou blíže. Yes. Ne, to jsem dost tak blízko, já jsem prostě jenom viděl to. Banka Montrealu. Tak jsem to tam zkusil dát, no. Ten mi trval, než jsem ho našel. Okay. To bude zase podle mě ten kontinent, co jsem myslel, že to je. To si myslím, že to je, ale předtím to také nakonec nebylo, že nebudu předčasně nic. Počul jsem na random. To se osít nechce, já jdu možná zpátky, teda. Tam padalo, že něco možná je aspoň. OK. Dobře, možná to tak jenom vypadalo. Že jdu zase zpátky, to jsem se úplně zbytečně zdrželo, třeba. Co to je to sedulo? Nic, OK. Tak to tu bylo. Co? Mám CCA, kde to je? Chci víc. To zkusím tipnout, jak nemáš čas, lebo... Ako vím asi přibližně, že to je úplně správné. Tak... Já jakoby asi klidně ještě projedu, já jakoby klikla to mám, myslím si, že zemi vím. Ale jako to tam zase bude název prostě země uprostřed jako něčeho, kde to tak vůbec není. No, takže bude záležet asi vás zabiješ už tímto. Dobrá. Tímto typou. Please. Mm-hmm. Ty vole, ty jsi jak blízko! Viděl jsem tam nějaký text Austrálie, no, takže jsem to tam hodil. Výborně, takže jsme vyhráli. Jupi. Vamos. Tak je. A upřímně mě to bavilo o dost víc, než to Česko a Slovensko, jak prostě musíš poznat i ten kontinent a tak. Jde tam víc o ty jazyky a tak, jako baví mě to víc. Zatím 2-1 teda, ještě tam může skončit remízou. Jestli to 2-1, hača teda. Ok guys, takže já doufám, že se vám dnešní video z GeoGastru líbilo. Pokud jo, tak tady mrskněte like, pokud jste tady nový, tak určitě mrskněte i odběr, můžete sdílet, koukněte na Haovo video, které jdeme teď natočit a vy ho můžete vidět tady v outru. Loučíme se s vámi a jestli se vám to bude líbit, tak možná natočíme další videa z GeoGastro ještě, uvidíme, ale to si povíme až někdy jindy. Loučím se s vámi a zase někdy, ahoj. Čauko.